měsíce. Chci se zeptat na to, jak tvoje kariéra začínala. Kde jsi začínal, jestli si vzpomínáš na začátky, eventuálně na prvního trenéra? Jo, tak začínal jsem v Sokolově na zimáku ve 4 letech. Přivedl mě k tomu oba dva rodiče, když jsme to šli zkusit se zabrusit a už mě to chytlo a zůstal jsem u toho. A můj první trenér byl asi pan Fister. A pamatuješ si na něj dobře, dal ti hodně? Jo, pamatuju ty základy, to je, mám od něj všechno. Potom si přešel vlastně do Rytířů, jak hodnotíš ty zdejší organizaci? Jak se ti líbí na Kladně? Tady se mi líbí hodně. Je to tady taky přátelské prostředí, že to všichni tady rozumíme a jsme to jako velká rodina. A neodpustím si otázku, chci se zeptat na školu. Vím, že je to těžký skloubit kariéru hokejisty se školou. Jak to zvládáš? Jo, zatím to znám dobře. Teď chodím do prvního ročníku sportovního gymnázia a myslím si, že známky mám zatím dobrý. Žádný enko tam není? Není to žádný enko. Měl jsi nějaký vzor hokejovej? Jo, určitě mám. Ale snažím se koukat na všechny moje obránce oblíbený, což jsou hlavně švédský obránci. A jinak z těch českých obránců to bude určitě Marek Židlický. Viděl jsem tě hrát, že jsi bruslář, že se snažíš být ofenzivní. Vedli tě k tomu trenéři být ofenzivní obránce? Ano, v Sokolově hlavně dva trenéři, pan Polesný a pan Šohábl, mě podporovali, ať jezdím dopředu. Nebo ne, ať jezdím, ale ať pomáhám tomu útoku a zatím se mi to daří a baví mě to. Co mimo hokejové aktivity, co tě baví mimo hokej? Mimo hokej mě baví, když jsem s rodinou a máme nějaký výlety, to si užívám a odreaguju se od toho hokeje furt. A další otázka, co nějaký parťák, s kým jsi si tady na Kladně v kabině padne nejvíc do noty, s kým to táhnete, s kým jste nerozlučná dvojice nebo trojice? Tak teď to bude, no bavím se všema v týmu, ale nejvíc asi s Lukášem Sýkorou, protože spolu bydlíme i na Intru. Jsme spolu na pokoji a starujeme spolu hodně času, chodíme i spolu do třídy. Absolvoval jsi už asi 5-6 reprezentačních utkání. Jak vnímáš hokej na mezinárodní scéně? Tak v čem je jiný? Tak určitě je to rychlejší, jsou tam lepší hráči. Máme na všechno méně času, ale jenom tady to nás bude posouvat furt nahoru. Tady já ti popřeju hodně štěstí do další kariéry a věřím, že není to poslední titul hráčů.